Advent začal rozsvícením vánočního stromu. Proběhla oslava 20 let přeshraniční spolupráce. Petrovické základní školy navštívil Mikuláš. Letošní první adventní neděle připadla na 29. listopadu a právě v tento den se v Petrovicích u Karviné rozsvěcoval vánoční strom. Historie zdobení vánočních stromů pochází z Německa, odkud se rozšířila do celého světa. První zmínky pochází z Brém ze 16. století. Nás nesmírně těší, že zájem občanů o tuto akci rok od roku roste. Ten letošní zájem přičítám tomu, že byl na programu i ohňostroj, který normálně nebývá, to vzhledem k tomu, že nemohl být tedy na obecních slavnostech, takže ve formě náhrady jsme to řešili tady v rámci rozsvícení vánočního stromu. Hlavním partnerem letošní kulturní akce, která se těší velkému zájmu, je skupina ČES. Návštěvníky přivítala rockpopová kapela Ave Band. Vystoupili také děti základní školy Petrovice u Karviné a také marionetové divadlo Fabulín společně s dětským folklorním souborem Sousedská beseda. Jako každým rokem, čtvrtou adventní neděli bude vánoční koncert, který se tento rok bude konat v kostele v Petrovicích a já si tímto dovoluju všechny spoluobčany na tento koncert pozvat. Vánoční strom je již rozsvícen a slavnostní atmosféru umocňuje i závěrečný ohňostroj. V letošním roce si obec Petrovice u Karviné připomíná 20 let od zahájení spolupráce s polskou obcí Godów. Spolupráce v uplynulých 20 letech mezi obcí Petrovice u Karviné a gminou Godów se myslím velice úspěšně rozvíjela. Realizovali jsme celou řadu zajímavých projektů, které obohatily ať už sportovní či kulturní nabídku, obohatili společenský život v našich obou obcích. Následovalo předání ocenění osobám, které se zasloužily o rozvoj a prohloubení partnerství obou obcí a slavnostní křest k této příležitosti vydané knihy 20 let spolupráce družebních obcí Petrovic u Karviné a Godów. Celá ta spolupráce, která před těma 20 lety začala, a měli jsme si strach, já se přiznám, měli jsme strach, protože jsme šli do ničeho, nevěděli jsme, co to bude obnášet a jak to bude dál. Tak si myslím, že to předčilo naše očekávání, protože ty akce, které byly řečené na dnešní schůzi, takže bylo vidět, že se do toho zapojilo strašně hodně lidí a jsem rád, že ono to neskončilo jenom na těch vedoucích, jako je na Vojtovi, na mě nebo na těch radách, ale že to šlo i mezi lidi, mezi školy, mezi zájmové organizace a to je právě ta hlavní příčina, kterou jsme proto dělali a tam ty ovoce si myslím, že jsou sklízeny a mám z toho osobně strašně velkou radost. K minulosti této spolupráce je na čem stavět a zcela určitě se budeme i nadále snažit využívat finanční prostředky, které nabízí Evropská unie a realizovat projekty, které budou zabezpečovat další rozvoj našich obou obcí. Vánoční strom již svítí a městy chodil Mikuláš. Se svým věrným pomocníkem Čertem navštěvoval všechny děti a nezapomněl ani na Petrovice u Karviné. 4. prosince zavítal do všech mateřských a základních škol na území Petrovic. Mikuláš s Čertem nejprve zamířil na základní a mateřskou školu v Závadě, kde navštívil ty nejmenší. Postupně pak navštívili děti v mateřských a základních školách v Marklovicích a Petrovicích. Děti měly pro Mikuláše s Čertem připraveny nejenom písničky a básničky, ale také tanečky. Následně pak byly odměněny jak sladkou odměnou, tak i nejrůznějšími hračkami. Na ty zlobivé měl Čert připravený obrovský pytel. Někteří se trošku báli, protože neměli až tak úplně čisté svědomí. Ovšem paní učitelky nikoho nedali. Do pekla tak i letos Čert odcházel sám. Jsou tu sami hodňouskové, a je mi z toho zle, jenomže i čerti mají svoje pekelná pravidla a zákony. A kdo je hodný, toho Čert do pekla nemůže. Takže vyřizuji vám, zlobte, zlobte, zlobte a příští rok budou moje pekelné žně.